Přišel jsem teď od Red Face, jsem přišel o další zápas. Díky vašim neschopnostem. Buď se se mnou vyrovnejte, jinak to budeme kompenzovat jinak. Čus, tady Petr a vítám vás u dalšího nejlajkovanějšího, nejkomentovanějšího, nejodebíranějšího a už pomalu, ale jistě nejzarostlejšího videa na československém YouTube. Dneska se společně podíváme na další pokračování MG Fitmana Martina Gabka nebo nejfalešnějšího influencera na internetu, nebo jak jsme mu to říkali my, a jeho zápasový výzvy. Výzvy na zápas, nevím, jak se tomu říká. Ne, mě na zápas nevyzval, ok? Dneska se společně podíváme na video s názvem Kotlár mě vyzval do kleše. Kdybyste nevěděli, kde je Kotlár, tak je to jedno z NPCček Clash of the Stars. Jo, je to prostě další divnočlověk, který ho vodněkať jakoby vytáhli. Protože tohle není ani Kotlár Security, jakože kalach, stoupni za nás. Tohle je nějaký bratránek. Jo, nějaký jako vzdálený příbuzný, který nevím, kde ho vyhrabali. Musí se jim nechat, že jako na hledání divno lidí oni mají docela talent. A tak jsem si řekl, že se podíváme, co nám k tomu MG Fitman řekne a co nám tomu řekne Kotlár, falešný Kotlár, Fugazi Fugazi, takže se pod ně usaďte, vyčujte si cecíčky a dáme se do toho. Já už jsem myslel, že se to ani nestane, že nepřijde žádná výzva od nikoho, ale co se nestalo na to... To chceš prostě, protože já jako nevím, kolik Clash platí, protože podle Datla platí nic, podle ostatních lidí neplatí úplně jakoby špatně, no. Tak, ale když to někomu pomůže. Počul jsem reakci na Red Face, která se vám líbila, no a přišla tady výzva od pana Kotlára. Budeš fasovat! Red Face, no, na to jsem už úplně vlastně zapomněl, že existuje. To jsem jako zkoušel koukat jako na začátku a vůbec, bez šance. Jo, hele, ať si každý říká, kdo chce, co chce, zlatý Clash of the Stars, jakoby, zlatý Clash of the Stars oproti tomuhle z tomu. Společně se na to teďko podíváme, něco si k tomu řekneme, no a dozvíte se, jestli jeho výzvu přijmu nebo ne, no a taky bych byl rád, kdybyste použili moji slevu MG Fitman 5. jo, promo, ale kouká nám do duše, Martěs, ale my už s Martěsem dobrý, jo, jako myslím si, že best friends forever. Nejky, ale ne, jako hele, k těm videům, no, když už mu toho, tak prostě jako byla to sranda. Jsme se pobavili všichni, ne? U Jim Beamu kupte si nějaký protein, ať nevypadáte jak tady pan Diego. Ještě na úvod bych tady... Jsi takhle ho body shamenul. Takhle ho body shamenul, jo, jak říkají dneska ty ublížený lidi. A myslím si, že protein mu stejně nepomůže, když bude chlast. Jako takhle, kdyby si tím rozhodil metabolismu, že by nedělal nic, když chlastal proteiny, tak mu to možná pomůže. Tady rád probral jednu věc, kterou tady skoro nikdo asi neřešil, nebo se k tomu pravděpodobně ani nikdo nevyjadřoval. Nevím, jestli si pamatujete. Nikdo se k tomu nevyjadřuje, protože ten týpek není úplně jako zajímavý. Jo, já ho taky nepoužiju, ani v náhledu, ani v názvu a povezu se jenom na tobě, Martěs. Dobrý je, že Martin dělá to stejný, jo, že jakoby jsme vlastně v hodně podobném oboru, jo, to je takový, že já jezdím taxíka a on jezdí Bolta, jo, je to v podstatě to stejný, takže, ale všechno dobrý, že? Tady kauza, kdy Diego tvrdil, že v Clashi chytil žloutenku, že měl rakovinu a blábla a tyhle ty věci, no a potom se vrhneme na tu slíbenou reakci, kterou Jako to jsou dost odvážný klejmy, no, že v Clashi chytil žloutenku a že má raka, no, to se jako nedělá. Není pravda, tak se to nedělá, protože to je ty. Diego ku podivu nedal jako příspěvek na TikTok, ale dal to jako storyčko a lidi se mi ozvali a já jsem si to stáhnul a dáme si na to nějakou reakci společně. Samozřejmě budu rád za odběr se zvonkem a napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Petard. Tak samozřejmě, protože když to dáš na storyčko, tak to zmizí, že jo? Když to dáš na ten TikTok, tak tam je to vydrží o něco díl, ale tak. Mě už nikdo nebífuje, já jsem z toho smutnej, jo? Já jsem z toho reálně smutnej, že prostě se mnou se nikdo bífovat nechce. Jo, prostě jako mě nikdo nenatočí odpověď, jediný, kdo odpověděl, byl Martěl právě, tak toho jsem měl radost, ale nikdo jiný, na mě všichni s***ou, jsem nezajímavý. Já chci taky vlastní beef, prosím. Dibrovský. Že dámy a pánové, máme to tady, je to teda od anti-youtubera, v popisu videa budete mít odkaz na tento článek. Takový okay. Vyjádření, že... Co má skoro jak Travis Scott, mi přijde. Já nevím, jestli si to připravil, nebo jestli ho to napadlo jako na první dobrou. Jestli na první dobrou, tak slušný. Jestli to měl připravený, tak taky slušný, protože by to fakt nenapadlo. On okay. Kleše a jak to je celkově, takže musel jsem mlčet, protože jsem podepsal nějakou mlčenlivost, takže teď to půjde ven. To jsem zvědavý, co vám tady pan Diego řekne. V Kleši. Oni mlčenlivosti, pozor, jo, zase, jestli tvrdil, že dostal žloutenku v Kleši, nestalo se to pravděpodobně, jo, ale uvědomte si, že mlčenlivost se nedá podepsat na něco,
co by se dalo klasifikovat jako trestný čin. OK? To znamená, jestli tě ohrozili, jestli tě nakazili žloutenkou v Clash of the Stars, tak na to vůbec žádná mlčenlivost neplatí. Jo, nemůžeš podepsat dohodu o mlčenlivosti ve chvíli, kdy došlo k nějakému trestnému činu. To prostě nejde. Kdyby vás někdo třeba chtěl tlačit, abyste slíbili, že nic neřeknete a podepsali jen papír a bylo to nelegální, tak na to tak to neplatí. Jo, tak to klidně podepište a pak to běžte vytroubit do světa. Jsem se utkal s Carlosem Bendou na pětce, kde vlastně se utkal i král Berouna, který byl vlastně po... Ta čeština a ten slovosled je fakt jako šílej, dámy a pánové, to vyjadřování je přesně vidět, jaká tam je ta úroveň. Ne každý je takový big brain jako tej Marťas, jo. Ne všichni jsme takový big braini, já taky mluvím jak lopata. Nebejt Oliho, jo, nebejt Oliho, tak vůbec netušíte, o čem já mluvím. Puce, já když jsem šel vlastně do zápasu, tak veškerou krev jsem měl čistou. OK, takže on šel do zápasu a měl čistou krev. Šel jsem jako čistý. Po půl roce jsem měl zápas vlastně s Gapou. Šel jsem tam, byl jsem čistý, teď už čistý nejsem. No dobře. Já jsem si vlastně udělal testy. OK. A on mi to přišlo, že jsem tam pozitivní a reaktivní vlastně na typu C. Tvrdí, že... Na Cčko, jo, až. Až na Cčko, jo, ne Ačko, ne Bčko, ale až Cčko, no tak to je nepříjemný. Tak to tě asi nikam nepustí, jo. To bys neměl ani na koupaliště. Týpek strkal ptáka, kam neměl, že jo, chytil Cčko a svádí to na chudáky z Clash. Na chudáka Lesyho. Lesy za nic nemůže. Půl roku po zápase přišel na to, že má žloutenku typu C, což jako svádí teda na to, že to bylo v Clashi, OK, no, zajímavý. Co se týče krále... Jo, je to půl roku potom, no. To se asi nestalo, kamaráde. Ty lidi jsou hodně odvážní, jo, jako několikrát přijde, že ty lidi řeknou a vůbec nemyslej jako na žádný jako důsledky toho, co by jejich jako chování, protože zase je to dost jako vážný obvinění tvrdit, že tě v Clashi nakazili žloutenkou typu C. Zaprvé jsem si to je dost nepravděpodobný, protože jako řekněte si, co chcete, jo, je mi, jakoby není to dobrý, ale prostě tu produkci a tu úroveň to má dost vysokou, jo, tam jako myslím si, že by se za to nemusela stydit kdejaká jiná jakoby organizace a nemyslím si, že by tam dovolili, aby se něco takového stalo. To, že netestujou na sypačku, to asi je jako jasný, jo, ale nemyslím si, že by tam něco takového se mohlo stát, no. Bruna, ten s náma vlastně obýval hotel, když jsme pili venku, chlastali jsme s klukama, tak byl s náma z jedné flašky. Ale jakože, brácho, tak víš, kdo je král Berouna, ne? Tak jako, chápeš. Prostě... Já třeba absolutně netuším, kdo je král Berouna. Oli, kdo je král Berouna? Jinak koupil jsem si novou hlavu tady do hulítka, hrozně do kouří. Pohyboval se mezi nás, jo, a když mi vlastně rozbil hlavu Benda, tak nás ošetřící lékaři vzali do nějakého kumbálku, kde ošetřili i jeho a i mě. Jo, takže teďko vlastně tady nám říká, že chytilo žloutenku, když ho ošetřovali na ošetřovně, že tam vlastně... To už je úplně, jako si myslím, jako... Neříkám, že se to nemůže stát, ale nemyslím se, je to jako malá pravděpodobnost, že by tě nakazili zrovna u ošetřování, že by jako doktor ti vzal od krále Berouna, což nevím, kdo je, Oli, kdo je král Berouna. Mare, král Berouna je tady až veselý, že jo, ten tam bydlí týhle z té části jako Prahy, teda Prahy, vole, republiky. Že by vzali jeho kapesník a pak to mrdli na tvůj kapesník, jo, a teď tu vokarkulce. V Clashi přenášejí žloutenku. Tam vlastně šili hlavu a veškeré rány, co se tam vlastně tam ošetří. Já jsem to tam teda musel dostat, protože po půl roce jsem mu ukázal tady toto. V životě jsem nefetoval, v životě jsem nebral... A tak to asi ani nemusíš, ne? Jakože kontaktem s krví nebo tělesnými tekutinami infikovaný osoby. To vlastně může být. No prostě by se někde s někým potulil, no. Jestli si to celý nevymýšlí, že on taky může úplně celý vymýšlet nějakou žloutenku typu C. Kdekoliv, skoro kdykoliv tělesnými tekutinami, k tomu může být pravděpodobně i sliny. Co se týče tady Lesyho, strašně mi to mrzí, je se musel říct, že mám rakovinu. Jo, takže to je ten důvod, proč on řekl, že má rakovinu, ale nemohl říct, že má žloutenku. Ale přitom to není tak. Celou dobu jsem zhájil s tím, že mám vlastně žloutenku a vy se nebyli ani schopni mi nějak pomoct nebo něco. Odvolali se mi od zápasu, zabili jste. Proč by ti měli pomáhat? Ty jsi to někde chytil, co oni tě mají jako vodit za ručičku, starat se o tebe. Proč by ti měli pomáhat? Jako někde si chytil žlouťáka a jako čekáš něčí pomoc. Jako, to jsi zavinil sám z největší pravděpodobností. Že? Jste mi prostě celý život. Mám tady děti, mám tady život. Jedna věc mě tady docela teďko fascinuje v tuhle dobu, protože on tvrdí, že má teda žloutenku typu C. Moderní medicina až dnes umí vylečit až 95% pacientů. Díky takzvaně přímo působící antivirotikům se tak zvýšila jejich šance na přijetí po transplantaci jater. Takže dost tady pravděpodobně se to dá vyléčit. Proč to řeším? Je ten důvod, že on je teďko je zase v Red Faceu, že jo, a jde fightit. Vy jako lidi. Tak v Red Faceu, no, jako tam to asi moc neřeší. Ale hej, já si to je čepice. Já nevím, tyhle lidem já to moc nevěřím, s tím bizáru.
a tvrdí, že mu zničili celý život. Takže když teďko jsme zjistili, že to je vlastně léčitelný a je v Red Faceu, kde jde fajtit a kde pravděpodobně dojde i k tomu, že poteče krev a mohl by nakazit pravděpodobně někoho dalšího žloutenkou. Který máte pro sebe lidi, kteří vám dělají vejvar a dělají vám tu sledovanost a dělají vám vlastně peníze. Myslím si, že je úplně jedno, jestli seš tam ty nebo někdo jiný. Jo, jako samozřejmě jste jejich otroci, ty, co jim vydělávají, jste jejich jako minioni, ale na druhou stranu oni jako vás nepotřebují. Oni si najdou někoho jiného. Oni si prostě zaplatí pár nějakých jako lepších men, řekněme to takhle, a pak to doplní prostě bizárama. A těch bizárů je takový množství, jako těch je spousta. Já jsem si stáhl TikTok právě, protože na ty reakce občas něco potřebuju najít někde a každý druhý člověk by tam mohl jít do kleše, jako na tom TikToku. Já jsem si ten algoritmus nastavil, tady to jsou fakt retoši, to na co já tam koukám. Jste se měli chovat tím tak, aby nedocházelo takovýhle věce, aby onemocněli ty žloutenkama, anebo takovýhle věci. Tam je strašně to spekulativní, tam mohlo dojít kdekoliv, kdykoliv k tomu přenosu, nebo jestli mi rozumíte. Jo, jo, je to zvláštní, že to říkám, ale Marťas má pravdu. Takže mi není sympatické, to jsme si vysvětlili. Ale zase já jsem pak ještě koukal na nějaký další videa, většinou je to v pohodě. Jo, jako není to moje, nejsem cílovka, jo, prostě nejsem ten, kdo by na to koukal. Já nejsem ty vole cílovka ani svých videí, jo, jako reálně. Jako já na svý videa koukám, protože koukám, jestli tam Oli někde nenechal v obrazovku, kde na sebe sám koukám, protože to Oli mu docela jde. Už tam byli dva lidi, můžu jmenovat, bylo Koleso, Král z Berouna. Já nevím, jak to funguje, netvrdím, že to nedělají, ale myslím si, že u některých fightů, u některých lidí by dost pravděpodobně měly být nějaký testy na nějaký nemoce, které jsou přenosné právě nějakým fyzickým kontaktem anebo nějakýma tekutinama. To bys to proměl. Myslím si, že to budou mít, jo, že zase jako nechtějí mít na krku žalobu, jo, za nějaký veřejný ohrožení, nebo co by to mohlo být, jako bo ohrožení z nedbalosti, nebo nějaká takováhle jako věc. Nemyslím si, že by byli kucí tak blbí, aby tohle neměli pojištěný, jo, že prostě jako všichni jsou ready, prostě minimálně před zápasem, že jo, aby to si dělali po zápase jako jejich věc. Mělo být, ale já věřím, že Clash to má ošéfovaný, takže dost pravděpodobně se tam děje. Já mám právníka, kterým vlastně už budeme podávat trestní oznámení přímo na soud. To by mě zajímalo, jak tohle dopadlo, jestli se to vůbec řeší, třeba se to ještě dozvíme. Po právním oddělení. Podej, no, jestli si myslíš, že to tak doopravdy je. Otázka je, protože budeš muset dokazovat, že jo, tak mi řekni, jak dokážeš, že se to stalo právě na Clashi. Jo, jakože že za to může Clash of the Stars lesy se speakerem, že jako ti to způsobili, nebo jako organizace ti to způsobila. No, to bude hodně štěstí a hodně peněz přeju. Vy jste mi vlastně nakazili tady tou nemocí, tím jste mohli nakazit i moje děti. Takže vlastně to celý hraje na to, že to... Jo, přímo tě nakazili. Jako říkám, možnost tam je, ale jako nemyslím si, že by to byla jako reálná možnost. Jestli jsi se tam vycicmával s králem Berouna, co máš žloutenkou, tak to máš blbý, ale jinak jako... Hodně zdaru. To bylo v Clashi a že to je 100% v Clashi. Tímně, udělali se to jako Clash. Jak tam někdo šeptá, no, mému někdo našeptává. Jako organizace, když vám píšu, chci se něco nějak s váma domluvit, tak ani se neozýváte. Já se ani nedivím jako ve své podstatě, nebo vy se divíte někdo? V tom. Ne, nedivíme, jako taky bych to asi ignoroval, jako by tyhle zoufalý výkřiky do tmy. Že kvůli vám mám žloutenku, není to kvůli mýmu životnímu stylu, není to prostě kvůli mě samotnému. Jo, prostě za to můžete vy. Jo, jako hele, chytit se to dá, jako když to teda přenáší slinama, tak je to jako nešťastný, ale svádět to na někoho, jako, potom si to chce vytřískat nějakou korunu, anebo se chce z toho vymluvit a nevím, jaký by tam mají smlouvy. Až budeš zdravej, tak tě vezmeme. Ne, já od vás budu chtít kompenzaci nějak. Je hrozně vtipný, jak mu tam ta žena. No, chce prachy, chce kompenzaci. Ská jeho pravděpodobně musí napovídat, aby vůbec věděl, co má říkat. Vyrovnání. Je to potřeba, no, ty vole, ztratíš nit. Co já bych dal za to, abych tady vedle sebe měl Oliho, který by mi říkal, co mám říkat. Oli! Zápas s Gapou, přišel jsem o práci. Takže vlastně zápas s Gapou nebyl z toho důvodu, že v předchozím zápase s králem Berouna chytil žloutenku. Který mi ani nevezmou, tady s tím letím, že mám žloutenku typu C. A jako pokud neděláš sídle, nebo s nějakýma jako tělesnýma tekutinama, tak pokud někde hážeš lopatou, tak je každému asi úplně jedno, jako jestli máš žloutenku typu C nebo ne, si myslím, teda já jako. Já jsem zažil lidi v těch jakoby pracích, co nejsou jako za odměnu, jo, protože jsem jako pomáhal s marketingem jako spoustě firem v takových těch jakoby tvrdých a špinavých odvětvích, jo, prostě od nějakých jako zemařin po nějaký odpady a takovýhle věci, tak tam fakt jako zaprvé nejde za odměnu, jo, tam prostě lidi jakoby nedělají za odměnu a tam to fakt nikdo moc jakoby neřešil, jo. Tam se
neřešil moc jako zdravotní stav, pokud si prošel vstupní prohlídkou, tak to nikdo neřešil, neřešili se záznamy v trestním rejstříku a podobně, jo, prostě tam. Já jsem jakoby vypomáhal v takových těch odvětvích, kde je to tvrdší a tam jsou fakt rádi, že jakoby někoho dostanou, že vůbec nějaký jako zaměstnance, brigádníky, dělníky mají, takže pokud neděláš se žrádlem, tak jsem si to, jeden z těch je to zrovna všem úplně jedno, jako. Asi bys jim to měl říct, ale jinak je to všem jedno. Přišel jsem teď od Red Face, jsem přišel o další zápas. Díky vaším neschopnostem. Buď se mnou vyrovnejte, jinak to budeme kompenzovat jinak. To má nějakou šedou eminenci v pozadí, že tomu tam něco našeptává. Já nechápu, že to nenatočila za něj ta jeho ženská. Měl jsem vás rád, zničili jste mi celý život, zdar Diego. Jako jo, jako žloutenka není nic příjemný, ale jestli už je to opravdu léčitelný, se prostě dáš půl roku nějaký léčby a bude to ready, ne? Budeš dobrý, jo? Bude to na zdrávku a čau. Tady připravený a jdeme si pustit výzvu od Diega. Zdravím, tak tady máme nějaký video na toho, jak se jmenuje? MG Fitman, takže mu... Jak mu to tam raději v pozadí, že jo? To je výborný. Tady za dveru. Haló? Co mám říct? Tam je šatna, jo? Kdybyste se ptali, co tam je, tak je šatna. To by vás mohlo zajímat. A tady je sklad. Tam se schovávají takový jako kufry a starý nábytek, co možná ještě někdy využiju. Krásný, a tady Mr. Klika, že jo? Mu tam někdo napověděl asi. A petardy bomby. Petardy brosky! Kód Petr 5 na Jim Beam. Jo, prosím. Jsem slyšel, že Jim Beam prý platí docela hezky. Co jsem jako slyšel. Nevím, jestli je to pravda, ale asi se dám na svém Instagramu Peťa TV, se dám na cestu fitness. Brosky, brácho. Poslouchej, ty tam děláš nějaký reakce. Dělám a spoustu lidí dalších, takže bys měl možná vyzvat asi vícero lidí. Děláš videa. Kamo, hele, mohl by nás vyzvat oba. My dohromady budeme vážit stejně jak on, tak je to fér. Dělám. Neponížuj mě. Já jsem tě neponížil v žádném ohledu, ve kterém by ses neponížil ty sám, tím jak lžeš a tím, co děláš v podstatě. On to ani není úplně potřeba ty lidi ponižovat, jo. Ono jako jsou to takové postavičky životní. No prostě lidi existují, jak se říká, že jo. Prostě nepochápeš. Ponižuju. On teďko říká, že mě neponižuje, ale k tomu se ještě dostaneme, protože v tom videu říká něco, čím se mě snaží ponížit. Takže on nám tady vlastně na začátku tvrdí, že mě neponižuje, ale dál potom v tom videu se mě snaží ponižovat. Gigi. More, tak to je hrozně složitý, co tam na nás vyblil Martias, vole. On mě neponižuje, ale ve videu mě bude ponižovat a teď nám tvrdí, že nás neponižuje, vole. A tak vypadám. To je moje věc. Jasně, samozřejmě je to tvoje věc, a to vždycky říkám. Dělejte si, co chcete, ale nechtějte vypadat jako kotlár. Já mu dávám tak pat... Obezita není zdravá, jo, prostě jako být robit lehkou nadváhu, tak ještě jako hratelný, jo, prostě jako když máš nějakých 10 kilo plus minus, tak je to v pohodě, jo, ale ve chvíli, kdy seš jakoby morbidně obézní, tak to prostě zdravý není a nezaslouží si to žádnou jako glorifikaci, jo, to, že mě stopli na takový ty rozhovory na ulici, tak se tam ptali na plus size, pro mě plus size přesně to, že má jako holka kluk pár kilo navíc, jo, to, že někdo morbidně obézní, jako je tady Diego, jako je Denisa, tak to už není v pohodě, jo. To už prostě není zdravý. A říkám, ať si dělají, co chtějí, ale jako počítej, jestli to prostě není zdravý a lidi to nebudou mít rádi. 15 let možná. Jak vypadá, ty mi v tom nepomůžeš. Souhlas. Byli tady lidi, co mi psali, že bych měl pomoct tobě. Mám projekt Gapa, velice úspěšný projekt. Gapa má dole raketu kilo. Tento měsíc bude další díl. Psali mi, ať pomůžu drobněnce, taky jsem říkal, že ne. Takže kámo, kdyby jsi byl solidní člověk, kdyby se schoval normálně, kdyby jsi byl slušný. Nevadí mi, že jsi Rom, mám rád Romy, Gapa je Rom, mám spoustu známých kamarádů, co jsou Romové, nemám s tím absolutně žádný problém. Ale tady jde čist. Gapa vypadá jako, hele, já když jsem viděl Gapu poprvé v Clash of the Stars, tak jsem si říkal, to je zase nějaký jako bizarní debílek, jako to je zase, někdy ho jako pobrali, ale pak jsem viděl pár shortů s ním, kousek toho videa, jako normální týpek, co prostě chce něco dělat, no, tak mu to budeme přát, že jo. Čistě o to, jak ty se chováš, to co děláš, kdybys byl normální člověk, který se chová normálně a vystupuje normálně, neměl bych asi problém s tím se s tebou spojit a udělat taky nějaký projekt, ale děláš to, co děláš, kámo, sorry. Se trošku jde do pořádku. Já jsem naprosto v pořádku, bráško, nádhera, kamaráde, nádhera. A tohle to... Ale Martě se to živí, že jo, jako tohle je business, jo, jako je to pro něj, tak je to pro mě a ty lidi to pak moc jako nepobírají. To, jestli bylo nahraný nebo nebylo, to vůbec nahraný nebylo. Jasně, víme, dámy a pánové, nemusíme se tady bavit o tom, co dělá Red Face, jo, jaký měli nahraný scénáře, blablabla. A Diego, nám tady bude tvrdit, že to nebylo nahraný, že tady to, co tady měli, že to nebylo nahraný, dobrý. Jakože Diego je asi ten poslední člověk, který bych věřil tady. A to je v Red Face se nenahrává. Jo, v Red Face se, jo, dobrý. Takže sám Bayer a další lidi nám tady, nebo další lidi z té organizace tvrdili, nebo řekli, přiznali, že tam spoustu věcí bylo nahranej, ale Diego... Si musíš to trošku nahrát, WWE z toho udělat, že jo? O, no hej, brácho, tady v Red Face se nic nenahrává. A buď vyjdeš jako mrzák. Jo, buď vyjdeš, už zase mluví z cesty, protože nemá tady, nikdo mu nenapovídá, že jo, takže klasika. A nebo přijdeš normálně domů. Jo, jeď tvrdě nebo jeď domů. Fitme. Budejdeš jako mrzák, nebo přijdeš normálně domů, jako, hele,
stát se v těchto z těch zápasech může cokoliv, ale máš tam, nebo takhle nevím, jak to má Red Face, jo, ale všude jsou zdravotníci a všude se dbá hlavně na zdraví těch zápasníků, že jo. Nikdo nechce, abyste byli zraněni, protože když nebudete moc zápasit, tak budete co? K ničemu jim. A oni vás odhodí, najdou si jinýho, že jo. Ano, poslouchám, pane. Ale budu rád. No. Že po tomhle zápase by vyzval tebe, co ty na to? To chceš, no. To prostě chceš. To. Pro lidi, jako je Martin a pro všechny ostatní, co už nějakou svoji jakoby popularitu má a nějaký svůj jakoby zdroj obživy, tak prostě Red Face ani Clash of the Stars nemá vůbec reálně žádnou hodnotu. Je to úplně jako bezhodnotný pro nás. Nebo i pro mě by to bylo v podstatě bezhodnotný, protože prachy, který já bych za to chtěl, tak mi nedají a mě to samotně jako člověku vůbec nic jako nepřinese. Jo, ani Martin to nic nepřinese, protože jako co, tak on obětuje 3 měsíce na nějakou přípravu, aby se tam šel práce někým, kdo žádnou přípravu dělat nebude, takže to bude stát zbytečně jenom peníze, bude o to stát čas, který se může věnovat tady videím z pokojíčku a vydělat si výrazně víc, že jo, takže zbytečný. A jako v čem, kámo? Jako v vězení hamburgerů, nebo v běhání, nebo v čem, kámo? Sorry, jo, já nejsem žádný fighter, nemám žádný zkušenosti, říkám to vždycky všude, točím reakce a když na někoho něco říkám, tak jsem si schopný i přiznat, i to říkám ve videích, že kdyby ten člověk šel se mnou fightit, tak mě dost pravděpodobně zbije. Nejsem žádný gek. No, aby fasoval, no. Je potřeba mít tu zdravou sebereflexi, že prostě jako asi bych dostal, no. Ale od Diega jsem si myslím, že by asi nedostal Martin, no. Že tam jako stačí přežít minutu, než on se unaví a pak už je to free game, jako nějaký trošku kardíko a budeš dobrý, jako. Nejsem žádný fighter, nejsem nic, jsem obyčejný kluk, který cvičí, rád tady dělá reakce, rád se baví, rád baví lidi. A jako Diego, sorry, už jenom z toho, že jsi měl žloutenku, kámo, sorry, jakoby. Už z toho důvodu bych s tebou nešel ani fightit. Ty máš na mě takový rozumný. Reální na ten narážky. No jasně, a jakože, protože na tebe řeknu názor nějaký, který je v podstatě pravdivý, tak ty ho chceš řešit násilím. Místo toho, abys řekl nějaký ty názor na mě, tak mě vyzýváš na fight. A tím chceš jako změnit můj názor, kámo, i přesto, že kdybys šel do fightu, což se nestane. A ty bys je zmátil, což je asi možná pravděpodobný, protože jsem nikdy netrénoval a začal bych. Kdybych měl jít do fightu s někým, tak věř mi, že kdybych měl jít do fightu, tak jdu určitě do kleše, ne do Red Faceu, tebe do kleše. To je rozumný, no a jako možná jít do toho kleše, jako jsou tady asi lepší organizace, že jo. Ale zase kleše asi jediný, kde je schopný tak nějak jako slušně jít zaplatit. Nevezmou, protože jsi v Red Faceu a šel bych s někým, kdo má úroveň, ne s tebou, kámo. Jakože sorry, já nepotřebuju peníze z kleše, nepotřebuju fame z kleše. Mně se líbí na to dělat reakce a vás baví koukat na moje reakce a to je celý. Takže já nepotřebuju fightit proto, abych si vydělával peníze, mluvej jako se. Třeba ty. A všechno možný. Mluvej se, ale je to v podstatě pravda. Jako, co ti to dá? Jakoby, když nejseš jako úplně no-name týpek, nebo někdo, kdo už je za svojí slávou, tak ti to vlastně fakt nic nedá. Tak je to pro tebe úplně jako zbytečný. Všechno možný. Něco proti mě, jsem ti kdykoliv k dispozici. Bracho, já proti tobě toho mám hodně, jako spousta lidí. A neřeší to určitě to, že se pojem někam poprat. Tak se uklidní. Já jsem naprosto v klidu, bráško. Mám klídek pohodu, já jsem šťastný člověk. Fakt, myslím, že ty nejseš v klidu, protože ty vyzýváš mě. Tebe to štve to, co já říkám, což je v podstatě pravda. Protože já si nevymýšlím nějaký věci. Diego, uklidni se ty, jo, kámo, radši. A začíní tam. Se budete křičet, kdo se má uklidnit. Hoší. Jako je pravda, že to fyzický násilí je jakoby dobrý řešení chlapských sporů. Otázka je, jestli jako tady nějaký videjka na internet jsou jako chlapský spor. Spíš ne. Pačka ty svoje hry, Vitman. Yes, jakože reálně urážet někoho, z toho, že hraje hry, já hraju hry, kámo, ale podívej se na mě. Hraju hry, dívej. Chápeš to? Hraju hry, dívej, jak vypadám. Cvičím, kámo, žiju. Diego taky hraje hry, vole, na Fortuně, vole, to tam cinká, že jo. Zdravě, přesto hraju hry. Nejsem takovej, bráško, jako ty, rozumíš? Tím neříkám, nemám nic proti nikomu, kdo je takovej nebo takovej. Ale samozřejmě, pokud byste chtěli pomoct zhubnout stejně jako Gapa, tak v popisu videa máte odkaz na moje služby. Rád vám pomůžu. Ty tvoje. Jaký plak tady dělá, ty vole? Máme to zaplatit 100 000 lajků a zaplatíme to? Projekt Petr, vole, že bychom natočili. On by petardy. Je, petardy, bráško, jakože ten rozdíl asi vidíte, no. Tohle mě vůbec nezajímá. Mě jo, kámo, jakože, mně se to líbí, já to mám rád, dělám to pro sebe hlavně. Tak taky tam sedí v tom bílém woman beateru, že jo, vole. Ten to má rád. Tady. Bráško, hele, já ti něco řeknu, kámo, Diego. To, co dělám a to, jak vypadám, už nějakým způsobem svědčí o tom, že mám tady. A to, co děláš ty a jak vypadáš, už reálně svědčí o tom, že ty. Hele, to zase nesouhlasím. To, jak vypadáš a co děláš, nesvědčí úplně tady o tom, ale svědčí to o nějaký jakoby disciplíně. Jo, že jako ta se nedá sebrat. Prostě tohle z toho, aby vypadal, jak vypadá, tak to jakoby není úplně jako jednoduchý. Jo, ale zase bych netvrdil, že to svědčí o tom, co máš v hlavě, když máš svaly, protože spousta jako osvalených lidí jsou dost tupounci. Jo, jako. Takže jako v tomhle bych to bych asi netvrdil, ale určitě tam je zatím minimálně nějaká jako disciplína a tvrdá práce. To jo, to asi jo. Tam nemáš. Takže neukazuj tady, když ty tam nemáš, kámo. To ty nemáš. Zdar. Zdar. Ještě nějaký dodatek? OK. A to, že máš
1,20 m. Tak jsem říkal, dost pravděpodobně nevím, kdo mu to řekl, jakože má 1,20 m, já si myslím, že 1,7 m. 1,20 m není úplně moc, no. Trpaslík, to je méně než Lil Wayne. 76 s mojí postavou je úplně jako akorát. Samozřejmě, já neříkám a nebudu popírat to, že kdybych měl 1,85 m, nebudu radši. Bohužel, to mám já 1,85 m. Můžete říct, že Martě se o hlavu menší, jo. Věc, se kterou já nic neudělám a nikdo z nás neuděláme nic s tím, jak jsme vyrostli do vejšky. Ale dá se, v Turecku tě natáhnou, kámo. Bráško, že máš přes 200 kilo, s tím musí něco dělat dá, podívej se třeba Gapa. Gapa má dole raketu kilo a taky to jde. No ale prostě ho do vejšky už si nevyberu. Ty jsi tady na začátku říkal, že se tě snažím ponižovat a ty se mě snažíš ponížit za něco, za co já ani nemůžu a ve výsledku já ani nejsem nějak malej, mám 1,76 m. Říkám, že já... Sibír! Ne, jako 1,76 m je v pohodě, ale... Takhle, jo? Koukej nahoru, když se mnou mluvíš. Nejlepší je to vždycky odpověď Artik, když jsme si z něj dělali prdel, že jako prcek, tak říkáš, že má o 5 centíků víc než Lil Wayne, vole. Že to je v pohodě, jako v tu chvíli. Dělat reakce, tak je reakce normální. Já budu dělat reakce, jaký dělám, tak jak lidi baví, jaký baví mě, rád se to k tomu vyjadřu. A pokud se chováš jak trouba, tak se vyjádřím k tomu, že se chováš jak trouba. Takže se měj, Serus. Serus. Bohužel, možná OK. Kluci, zápas. Bych to chcem vidět. Říká Martinovi, to nic nedá. Pro ně je lepší to, čitelí vědá, tady byla týpka, jak se na něj vyjadřuje, protože jako zápasem nic nezíská. Jo. On jenom odevzdá někomu svůj čas, který mu pravděpodobně ani jakoby slušně nezaplatěj a odevzdá ho někomu, který mu nic nedá. Jemu to nezvedne žádný čísla, jemu to neudělá vůbec nic. Takže vole, proč to dělat, že jo? Nějaký náklady obětovaný příležitosti si říct, že prostě se to nevyplatí do toho jít do těch zápasů. A to, tak to má většina jakoby těch větších influencerů, že prostě ta cena za to je tak vysoká, že to nemá smysl řešit, že jo.